ako kraya tangunan niya ako. Uy ako perken. Jak to tady skáče, tak no ale krásný. Ale tamhle to stoupání není taky nějaký dramatický. Velký máme krabičku. Shake the next. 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 Vidíš to? Láďo. A dál to pak uvidíme možná od toho rezortu. Tenhle ten vršek. Vidíš to? Láďo. Dál to pak uvidíme možná od toho rezortu.